Dobrý den, jmenuji se Petra Vacková. Já se jmenuji Zuzana Weberková. Studujeme na konzervatoři Jana Vejla pod vedením pana profesora Václava Bárta. Je nám 22 let a pocházíme obě z Prahy. Dnes nás na klavír doprovodí paní profesorka Radomíra Šlegrová. Jako první skladbu jsme si pro soutěž, která, co Zuzko? Letí! Připravili lidovou píseň Jenom ty mě má panenko. Jenom ty mě má panenko, pověz, Katiano, na travěnko pojdeš, a já pojdu na pajanu, pojdu na jajčajíčka, zelená se tam pěkná traví. Jako druhou skladbu jsme si pro vás pro soutěž, která letí, připravili duet z opery La Clemenza di Tito od Wolfganga Amadea Mozarta a Perdona Primo Fetti.